Funguje, to jsme už říkali, že třetině. Právě, to je na tom to najhorší. Tak co budeme robit? Co já vím? Víme, že už doma nic nefunguje. Takže už jsme nějak nevím, kde... No? Ne, díky, já nejdu, já nechci. Proč ne? No, my asi, já nechci dělat, nechci být problémy. Ale jaké zač problémy, do prdele? Tak ale tady se starci ty volby mám nadávat tak minule ještě před dvěma rokama. A to nevadí, kamo. Se kým zdržeme? No, doufám, že jo, už tady nebudou ty psy nebo co, jak to říkali, že před dvěma rokama, ještě tady nejsou. No tak můžeme zkusit, no, pojď. Lidi, a toto nebyla realita, to byl takový menší minifilm. To máte napsané, já idiot. Takže já jsem to kameramanoval. Tady kameraman. Ano. A tajný asasín robili hlavné postavy. Takže jestli se vám tento, no ty vole. Hensu! Vy jste retardí? Ty jsi retard? Proč? Já víš! To jsem asi povídal, trhaj. Já nic kam. A ještě k tomu natáčáš. Pojď tam se mnou, on ti nic neurobí.